A já vás vítám u nového dílu mého singleplayer Let's Play, jedná se o devátý díl. A v tomto díle bych řekl na začátek pár novinek. První je, že jo, nejsem v baráku, ale jsem u Spavneru pod vesnicí, že jsem updatenul texture pack docela dost a už je na stažení, takže v popisku máte odkaz na Minecraft Forum. Nikoliv Planet Minecraft, ale Minecraft Forum. To, což už taková ještě víc prestižní stránka, řekl bych, a na ní jsou odkazy na Planet Minecraft na download a určitě by mě potěšil jakýkoliv komentář o hledě texture packu. Jsou tam obě verze vlastně dohromady už na tom Minecraft Forums. A dneska se dneme, jak asi už vás napadlo, na Zombie XP farmu. Samozřejmě zatím nebude moc účinná, dokud nebudu mít lektvary, damageový, házecí. Takže zatím bude taková méně účinná, pak až dojdu do netheru, tak bude ještě více účinná, ale použitelná je tak jako tak. Zombíci nejsou úplně ideální, protože nikdy nemůžete docílit toho, abyste je dávali přesně na jednu ránu. Vždycky to je, buď se zabijou úplně, anebo je dáváte na tři rány, ale jde to na jednu ránu kamenným mečem, takže kamenných mečů si můžu udělat neomezeně prakticky, protože kamene mám dost a takže tady budu mít prostě kamenný meče a budu je dávat kamennýma mečema, dokud nebudu mít lektvary na damage, který jsou na to dobrý. Ježíš! Ups, super lag, ale to už tak bývá, prostě Minecraft mi laguje jak svině. No a s tím já nic neudělám, prostě můj počítač je děsně hrozně blbý a já nevím. Tak doufám, že mi nespadne při natáčení, jako už se to jednou stalo. Takže já myslím, že takhle to bude stačit, nebo ještě větší. Já určitě udělám timelapse a ohledně timelapse bych zmínil, že tam bude hrát hudba z kapely mého bratra. Bude tam dole jméno kapely a název písničky vždycky, ale ne odkaz na nějakých jejich stránky, protože oni si příliš nepřejou, nemají nic proti tomu, abych používal jejich hudbu, na to mám od nich povolení, ale nemají úplně, nechtěli by, aby vlastně potom jim na jejich stránky lezly nějaký buberťáci a prostě děti, prostě lidi, co hrajou Minecraft celkově, a proto tam nebude přímo odkaz, ale jenom prostě jméno kapely. Samozřejmě, kdyby někdo měl velký zájem, určitě to není problém najít na netu. A to je všechno, takže budeme hrát od nich taková hudba, doufám, že se vám bude líbit, pište mi klidně na to názor, jestli máte něco proti tomu, ale doufám, že se nějak shodneme na tom. A takhle velký to snad bude stačit, já myslím, že to ještě budu muset udělat tak, aby se nemohli spavnovat na tom, takže snížím strop o dost. Ježiši, seber tu torči, ty pako. Jo, takhle. A potřebujeme to. Tak to je tři bloky, takže o dva bloky vlastně, jo. Takhle, tady to osvětlím a já fakt nevím, čím jsou ty takový občasný lagy způsobený, ale opravdu už mi z toho hrabe na palici. Kdyby někdo věděl, čím by to mohlo být, každá rada by mě potěšila. Ale asi už mi z toho fakt se z toho zblázním. Takže já to tady takhle snížím, aby se mi nespavnovali přímo na tom spavneru a to by potom nespadli dolů vlastně. Tak a je to. Já doufám, že tohle je dostačující, nebo nevím, jestli to je asi zbytečný dělat větší. Kolik to je, takhle to je spavner raz, blbost, raz, dva, tři. Ono budu muset být delší na jednu stranu, aby tam ta voda dobře tekla. Asi. Nevím, prostě uvidím. Ale uvidíte to už teďka jenom jako timelapse a tam bude hrát ta hudba. A pak ještě asi bude nějaký závěr, takže se s vámi ještě loučit nebudu. Tady je buglátorčka. Cože? V single playeru buglátorčka.
Kam ten svět spěje? A bublí cobblestone, jo? To já ji tam zazdím. Nějaký itemový bugy, ale teda mi přijde, že jsou. Ale položím, vykopu, seberu, no nevím, je to divný. A zase ta torčka blbá, neštví, já si restartnu svět, ty asi. No, tu, tak ty torčky jsme prostě nezbavíme, nějaký bug hnusný. A teďka uvidíte prostě ten timelapse, tak se mějte krásně. Já ještě vlastně bude závěr, tak se loučit nebudu. Takže uvidíte takový vlastně střih. Západ slunce zalil obzor krví, spoza příst se dere skřípění. Na kosti třasu se mužik hrbí, svoje síly v rychlost promění. Křížem krážem jezdí poli lesy, rozhlíží se kolem váhavě. Myslí, že cylindr ztratil kdesi, netuší, že má ho na hlavě. Trhané záběry ze staré kamery černobílé. Zlou syrovou krajinou mužík tiše projíždí, jeho přání pominou. Slunce zalil obzor krví, spoza přísk se dere skřípění. Na kosti třasu se mužik hrbí, svoje síly v rychlost promění. Křížem krážem jezdí poli lesy, rozlíží se kolem váhavě. Myslí, že cylindr ztratil kresy, netuší, že má ho na hlavě. Záběry ze staré kamery černobílé. Záře slunce vyhasla už v dáli, zmizela.
zmizely červánky poslední. Skříp od kol, ach, toho jsme se báli. V pravidelném rytmu stále zní tento děsný úděl řečí strohou. Představuje skvělou zábavu. A však vy budete hledat klobouk, sáhněte si prvně na hlavu. No a je po timelapsu. Mezi timelapsem a tímto závěrem ještě proběhly pár změn. Takže schody vyrůl si tam nahoru. Tady je to místo, kde je budu mlátit. Ale ve chvíli, kdy chci, aby se spavovali, kdy tady budu afekovat, musím stát tady. Protože dole jsem už moc daleko od zombíků a nespavnujou sem. Je to sice trochu nepraktický, ale ta trapka bude prostě plně fungovat a to je jediný, o co mi tady jde. Ještě tady možná udělám jakou obrovskou halu, že to tady vykopu, abych viděl až dolů, jestli tam opravdu padají. A samozřejmě tady nějak to celý vydláždím, dám schody a prostě všechny vychytávky. Jdou na jednu ránu kamenným mečem, takže naprosto plně použitelná trapka. Ale afekovat budu muset tam nahoře, takhle potom úplně vyříznu kus skály, abych viděl až dolů, když teď budu afekovat. No a taky dodělám nahoře nějaký výstup. A byl to teda kratší díl, ale já doufám, že se vám líbil, pište komentáře, názory, já vlastně teďka už nemám počítač momentálně, je v opravně, ale na všechno odpovídám na YouTube, na Skypeu, na Facebooku, všude. Takže nezapomeňte se obzvlášť na Facebook, tam asi budu psát nejvíc, vlastně v době nepřítomnosti, aby aspoň nějak jste byli v kontaktu. A na YouTube budu psát bulletiny, prostě můžete dát like, komentář, odběr, stáhnout si textchirpek a já doufám, že se podíváte na další díl, které teďka teda ty díly budou trochu méně často asi, protože jich nestihnu předtočit moc. Takže teďka bude možná nějaký Warcraft, který zkusím natáčet i na jiném kompu. Možná ještě nějaký survival games, natočíme třeba s Xtremem nebo se Skiprem. Prostě uvidím, co se bude zrovna hodit. Tak jo, mějte se a ahoj.